18. červen 2021 a jsme tady po roce. Terka se bála, že zapomněla plavat. Tak pojď, tak to zkusíme. Tak poplav ke mně. Tak a snaž se. No dobrý, paráda. A Terka plave. Super. Plav. Dobrý, paráda. Terka plave. No vidíš, no tak dobrý, vidíš, že ti to jde. Perfektní, takže Terka nezapomněla plavat. Takže za chvíli bude 9 let a Terka se před rokem naučila tady plavat, tady v Šabině na jezu. Šikulka, no, tak vidíš, že to umíš, tak ještě jednou, zkouška. No, paráda. To je vodník, hotový vodník, paráda. No, podívej se, furt plave. Paráda. Venku je asi 30 stupňů. Ty bláho. Super. A mamka s náma nechtěla, protože říkala, že bude žehlit, viď? No? Šikulka. No, vidíš, jak to jde. Tak, paráda. Žabička. Tak čau, žabičku. A tady je žabák.